A já jsem Akeut, já dneska zase u Minecraftu s Vendou. Čus. A máme tady Stoneblock. A Venda, co budeme dělat v tomhle dílu? Dneska se s vámi rozloučíme. Ano. Vlastně teďka jsme tady s Vendou, já jsem si dělala hezky slepice, to vám pak ukážu, ale vlastně jsme se rozhodli, že to asi ukončíme, protože nás nebaví vlastně číst furt komentáře, že kopírujeme Orvexe. Když jsme to začali točit úplně dřív než on. Ano. A fakt nás to nebaví, takže už máme, jakoby už jsme si našli jinou sérii, teda ještě jsme na ní, jakoby už, ještě jsme ji nehráli, ale už jsme si nějakou našli. Ale, a vlastně... No, ještě bych řekl, že v podstatě i druhý důvod, spíš možná i takový větší důvod je, jakože v podstatě, že se moc v tom modpacku ani neorientujem, je to takový celkem složitější a docela dost mě teda celkem štve, že tady je hrozně málo různých questů, který bychom nějak mohli dělat. Je to hodně dělaný do technických modů, což ani jeden z nás vůbec jako nějak nepobíráme, ani nás moc extra nebaví. No přesně, a vlastně jediné, co nás nejvíc bavilo, tak byly ty slepice s těma krávama. Jo. Což je prostě divný, že jsme si vybrali prostě technický modpack, který v podstatě nějak jako prostě nás jako nebere. Teďko jsme s Maky koukali a líbí se nám jeden úplně suprovej, novej adventure modpack, takže se můžete těšit na modpack, který bude opravdu luxusní, budeme tam různě chodit po jiných planetách, budeme tam objevovat různý mystický stvoření, bude to fakt hodně dobrý. Těším se na to. A samozřejmě asi to bude vycházet stejně jako Stoneblock, takže vlastně rovnou navážeme, takže hned v pondělí budete mít asi nový díl z nový série. Ano. A nejdřív, než budeme kopat teda ten stone, teda stone, obsidian, tak vám ukážu slepice. Jo. A jinak ještě bychom mohli říct, že co v podstatě, jak to dneska chceme ukončit, tak to chceme ukončit tím, že tady máme mít nějaký boss battle s nějakou obří ender slepicí v endu. Takže... Vlastně to bude jako by tato slepice. Jo. Ano, chtěli bychom to udělat, jenom jdu, už tam utíká slepice, nějaká kokola. Chtěli bychom to prostě ukončit tím, že bychom právě šli na tuhletu slepici, takže jsem celkem zvědavý, jestli se nám to vůbec podaří, protože prej je strašně těžká, takže doufejme v to. Jo, a vlastně tady si hezky množím slepice. Tohle není už desítková, není. A jinak vlastně už diamantový mám desítky, takže to rychle jakoby dává ty slepice, jenom je prostě rozmnožujete mezi sebou. Ale když vlastně máte jenom ty jedničkový a máte jich dost, třeba já jich tady mám 15, tak to vydělává úplně stejně, jako kdybyste měli desítkový. Takže svým způsobem se to i nevyplatí furt, nevím. Myslím si, že pro mě to bylo lepší, když byly ty jedničkový a měli jste jich 16 a bylo to i tak efektivnější. A jinak, takže ukážu questík, to jsem nechtěla, questík. A z tepice vlastně máme všechny tyhlety. Já jsem teďka vytvořila tuhletu ještě teďka, jak Vendovi utekla. Mám toho celkem dost, teďka jsem si šetřila na ten kaktus, tady mám, že jo, vpravo udělený kaktusy, ale to už bohužel nestihnu, což jakoby nevadí. A co se dá dělat? A s Vendou jdeme asi vykopat teda ten obsidian. Jo. Jdem na to. A vlastně kravky, ty jsme s nimi ani moc nepokročili, protože se nám teďka třikrát za sebou vytvořila jedna ta sama, takže smůla. Dobrý, jestli chceš hoď mi ten obsidian. No já nevím, jestli chci. Jinam jeden, potřebuji už. No, dobrý. A v podstatě, jak spavnout tuhletu slepici, mělo by to být tím, že bychom měli teda do endu, jak jsem říkal. Měli bychom vytvořit kruh. Právě s obsidianem, právě potřebujeme 8 obsidianů. A ještě něco budeš potřebovat? A do prostředka máme dát, diamantový blok. Diamantový blok, no tak máš to blok? Si vem, no odsaď, jo. Ti udělám tak, dva. Dobře, tak udělej bloky a... Stačí ti jeden. Jo, stačí úplně jeden, že jsem celkem zvědavý, jak to dopadne teda. A tak ví to, ono to nejde. Ne, tak jo, můžeme jít asi nahoru. Doufejme v to, já myslím, že to bude v pohodě. A taky, a to by taky nejštve na tomto modpacku, že v podstatě pokud někam chcete jít do nějaký jiný dimenze, tak musíte takhle... Jo, běhat jak kriplové nahoru. Jo, úplně dementně, prostě, proč to... Jak vždycky smaky si tady říkáme, když děláme nějaký kraviny nebo něco takového, když mě to třeba nemyslí, tak většinou Maky to taky řekne.
proč to dělat lehce, když to jde těžce, že jo, ano? Jo, je pravda, že teďka si poslední tak dva dny, týden, tak mu to furt říkám. To je pravda, no. Nicméně, počkám teda na server, až si tam spavneš, Maky. Jo, takže ty si čekáš na to. No ne, ne, já jsem za tebou byl, že já jsem se nemohl, taky se nemůžeš portnout jo, do toho světa, že jo? No, se tady budeme skákat. No, chvilku teď... nám dejte zase čas, než tamhle vyskáčeme nahoru. Jo, půl hodiny. Jo. To víš, kdyby tady někdo udělal ty schody. Oh, celkem mi vyhládlo, Vendo. A já si nevzala maso. Já mám jabka, když tak. Ještě jo, tak pět jich a mám upečený? Jo. Oh, super. Vem si. Vážně jsi mi dal jenom jedno? Jo, stačí ti. No, ještě jedno. Jirka. No dobře, takže teďka, cože kopem? Nekopem nic, máš vajíčko u sebe? Nemám. Ty jsi chtěl ještě vajíčko. Endolino, už mám to vajce. Super. Mě lidi tam nechal poslat zase dolů, hrozný. No, takže? No, nicméně. My si musím teda udělat teda obsidianový kruh, prej. Ano. Takže jsem celkem zvědavý. Já jsem to ještě neskoušel, jo. Počkej, potřebuji ještě... Rozsvítím nám, aby jsme na to viděli. Já jsem blbitej dal obsidian. Tohle má být jako kruh, jo? Ano. Víte, je, očko. Aha. Dobře. Pardon, já jsem se spletl. Dobře. Teďka takový to Venda a Venda jeho a kruhy. Jo. Do toho dej máky teda diamantovej, ano, ano. A na to hoď prej vajco a tím by se to jenom mělo hodit, spavnout. Jako takhle? Jo, pozor. Ender chicken se nám spavnuje. Jo a sakra, Maky, ty asi nemáš chicken hůlku, viď? Ne, mám ji dole. Tak rychle běž dolů. Ne. Alebo ne, ty s ní bojuj. Wow, počkej, to je fakt obří. Prej máme použít tu chicken hůlku na to... Počkej, schválně. Co, co? Kolik mi ubírá? No, mi nemůže ubírat ani prd. Ale dobrý, mám to spadnutý aspoň. Takže Maky, co se děje? Venda umřel. Aha. No. Aha. Divně kouká. Ne, ona zase dělá ten svůj divný zvuk. Ona takhle útočí. Aha. No, nicméně, já jdu právě pro tu hůlku. Máme mít právě ještě hůlku, já jsem ji úplně totálně zapomněl. Oh, ona má nějaký štít okolo sebe. No, to je ten štít máš zničit a potom na ní můžeš s ní bojovat. Jsem mrtvá. Ne. A já to mám všechny věci. To je taky super, viď, Maky? No, já taky. Já si myslím, že se asi nějak musíme obrnit na ní. Spíš nechci nic říkat, ale nedáme si tam spawn point? Nemus to říct dřív. Taky lidi, jsme zpátky. A mám tu hůlku. Okej, okay, tak si běž proš svůj ten. Maky, já tady na to koukám. No. A ona ta slepice... Počkej, hlavně... To si musím dát na sebe, jasný. Proto mi to tady furt vyhazovalo ty věci. Nechci nic říkat, ale ta slepice někam zmizela. Já vidím její... O, tady jsou endermeni. Jo, jsou tady zároveň endermeni, se spavnuli. Ale někde tady je ta slepice. Wow, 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 wow. Běž pryč, endermene. Vendo, dobře, tak ne. Tam ona nahoře někde. No, ona furt zase utočí. Ne, že ne, ale teda tak tu slepici asi nedáme, lidi. Já si zatím tady rozsvicuju. Už nerozsvicu. A více super, Maky, i když jsme si nastavili spam point, tak se stejně spavnu tady. Jako tam u aha. Nás. Já moc nechci ani vylejzat, protože vidím, jenom slyším, jak to rozbíjí a je nade mnou někde. A na fera, já se nemůžu ani na tebe portnout. Jo, tamhle je nahoře. Maky, mě to nejde ani portnout na tebe. Oh, ne, ne, ona jde zase utočit, ona jde zase utočit. Trošku jsme. Vaj. Jo. Sakra, tady teďka monster jak hovado, když si kouknete na tu mapku vpravo. A hlavně jsme trošičku rozbili nether teďko. Ta, je. Nether, end. Jak to? No, jak je to tam zničený. Ty, jak tohle to můžete zabít? Mě teďka by zajímalo, jestli tady jsou nějaký zbraně, s kterými by to šlo zabít.
Vůbec nevím. Je to zvláštní, no, jakože prostě vy tady máte obřího bose. V podstatě to má být Ender Drak, jo? Dejme jo, tomu, jakože jo. Jakože místo něho. Ano, ale i tak je to totálně na prd z toho důvodu, že... vy nemůžete skoro zabít. Nevím, no, jestli prostě potřebujete nějaký lepší věci na to, nebo jako jak. No, nicméně, Maki, já už jsem tady u tebe. Což u mě, jo. Jenom problém je teda to, že... To je, jako myslím si, že to je hezká slepička. Ale tím bychom jako končili. Já tam koukám, jak tam něco hází. To jsou nějaký malý slepice! Jsou i malý slepice. No super, tak já už jsem zase mrtvej. No já ne, ale jde po mě, no už jsem taky mrtvá. Já už na to kašlu, já už tam nejdu. Já jsem tam teďko došel, po půl hodině. A hned jsem umřel, takže sorry lidi, na tohle já kašlu. Já si myslím, že to je hezká slepička, no. Nakonec. No, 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 jakože fakt hezká slepička. Ah, bože, no. Je to teda naprd takhle, no. A jak vidíte si vy sami, je to hodně těžký i modpack z tohohle důvodu. Jo, jo, jo. Těším se na tamten novej. Věřím a nedivím se. No, já si myslím, že tady jsme to asi ukončili. Asi tak. Je nám to fakt jakože líto, ale co se dá dělat? Bohužel. A třeba... Snad ten, ta další série snad konečně vyjde, jako byla Farmville a bude to jaká ta pohodová série. Farmville? Farmville. Já myslím, že nějaký Farming Volley se to jmenovalo. Jo, a jo, Farming Volley. A snad to bude něco takového jako pohodovýho. Takže doufám, že se vám snad trochu aspoň líbila ta série a uvidíme se snad u jiné. Ano, přesně tak. Takže se mějte krásně a čus. Čus.